proč jsem sloup, co to sakra, já jsem sloup, jako vážně, umí sloup i střílet, jasně, sloup umí i střílet, wow, sloupe, seš nezastavitelnej prostě, já nevím, hej, jako vážně, proč jsem sakra sloup. Ale teďka vážně, já vám chci ukázat, nebo já prostě jsem našel takovej dobrý sloup, kde se můžete schovat před online hráčema a tam se jim vysmívat, že jste schovaný. Prostě stačí jít jenom tady do toho sloupu. A jste tam? A jste tam, hoši? Už vás tam nikdo neuvidí, no možná uvidí, ale musí vás napřed najít. Jinak ten sloup se nachází tady, tady vedle Alamosí, takže určitě tam si zajděte a... No, to bude hustý. Každopádně to jde projet si autem, já nevím, jestli tam vůbec projedu, pokusím se. No tak teď ale tam záhadným způsobem, jo vidíte, teď jsem to projel. No takže to by bylo ke sloupu, jinak dostanete se tady tím způsobem, že přejdete tyto keře a jste tady. Takže zkusíme ještě jednou, počkej, musíme někudy, kudy by to bylo méně nápadný, takže tudy ještě jednou, ano, jsme autem, no to je jedno. Prostě sloup, který můžete, prostě nemá texturu a můžete třeba vlézt na auto. Jo, to je přesně ono to, co potřebujete ke svýmu životu. No nic, s tímto bych se s váma rozloučil, můžete takhle i kamarádům říct, o, vidíš, radši nic, je to dost creepy. Koleno, jasně, v pohodě. Z toho sloupu vyčuhuje půl těla, proč sakra ne. No nic, mějte se hezky a čau. Yeah.